Učení je svět a neučení je, jak to bylo? Aha, už si vzpomínám. Jasně, tma. Tma, to jsi ty a tvůj styl života, drahoušku. Koho vůbec zajímá studium? Narodila jsem se proto, abych zářila. Madam, posuňte se, prosím. Hej, opatrně. Všude čisto, můžete jít. Jestli jsi se narodila proto, Suzy, aby zářila, tak já jsem se narodila proto, abych byla jasnější než slunce. To je absurdní. Takovou drzost nebudu tolerovat. Kdo si myslí, že jsi Mary? Schováváš se za ochranku? Holky, nechte toho. Nemusíte se brát. Já vím. Navrhuju, abychom všechny naše neschody vyřešili během challenge. Následujte mě. Co je to tady? Počkejte na mě. Kam nás to vedeš, Emo? A co teď? Uvítejte chudé, bohaté a ultrabohaté jídlo challenge. Cože? Takový malinkatý muffin? S ničím jiným nepočítej, drahá. Holky, nehádejte se. Už jsme se dohodli, že všechno vyřešíme jednou cestou. Až na to, že... K čemu je ten zvonek, ví to někdo? Nemám tušení, Emo. Mám větší problémy. Třeba to, co mám dělat s tímhle mikrovafinem. A myslím, že už mám nápad. Mary by asi praskla, kdyby celý ten obrovský krásný a hodný dort snědla sama. A jí jako pro dva kamarádka pomůžu. No tak stop, ruce pryč, Suzy. Víš, čemu se říká krádež a ne pomoc. Takový pěkný mafinek. Škoda, že jsem nepovedl ho ochutnat. No, já jsem se zašpinila. I když to je nic porovnání s tím, že se mi povedl zachránit svůj muffin. Dobře ti tak, Mary, nemáš být lakoma. Mňam, ten krém je tak sladký a ten korpus jako by se rozpíval v ústech. Mary asi nebude mít takovou mňamku. Jako by se tě někdo ptal. Vezme si tu svou mizernou hroudu krému, já ho nechci. Mám nápad, jak sníst můj lahodný dort. Ulomím si kousek skleničkou. Podívejte, je to skoro jako koktejl. Jenže musíte jíst a ne pít. A na to mám tuhle malou lžičku. A je to pravda, ten krém je opravdu úžasný. Akorát nemusíte tak civět. Bráníte mi v jídle. A teď nastal čas na tyhle krásná lízátka. A dort už nepotřebuju. Lízátka mi stačí. A teď to, Emo. Je nejvyšší čas zjistit, k čemu je tenhle zvoneček. No dělej, zazvoň s ním, ty vesničanko. A už to chápu, díky za tip, Mary. Zvonit umím. A já jsem ohluchla. To je obrovský dort. A to je všechno pro mě. Celý ten obrovský dort je pro mě. To je hromada. Nevěděla jsem, že takové existují. Možná se mi to zdá. Proč tuhle nádheru dostala Emma a ne já? Takový štěstí máš jenom jednou v životě. Jo, to je štěstí. Ale všichni určitě chápou, že Emma tenhle dort dostala omylem. Emma, pojď sem. Já ti pomůžu nasadit tuhle úžasnou korunku. Děkuji, Suzy. To je tobě tak milé. Cítím se v ní tak krásně. Opravdu ti to sluší. A teď to bude ještě lepší. Ta zátěž na hlavě tě k ničemu. No co, je ti líp? O čem to mluvíš, Kate? Na to brzy přijdeš. Šáhni si na svoji hlavu. A co to je čokoláda? A co dělá na mé hlavě? I když je to jedno. Hlavní je, že je moc dobrá. A teď je čas na dortík. Již s rukama je mnohem lepší. Ty máš teda maníry. Fuj. Nechci se na to dívat. Mňam. Miláčku, mohla bys to jíst někde jinde? Nejsi s tím myslíš, Mary. Já můžu takové mňamky kdykoliv a kdykoliv. Tyjo, to je pravé zlato. Tyjo, a já mám box od McDonalda. To je nechutný. Proč mám nějakou divnou nezhodnou tašku? A podle mě je skvělá, Mary. Jestli se ti nelíbí, můžeš jí dát mě. Hnus, děsím se uvidět, co tam je. To je hrozný. Fuj. Někdo to jedl už přede mnou? Není to jeden kousíček. Ale ne. Jeden tu stejně zbyl. Neříkejte mi, že to musím ochutnat. Dobrá, jen jedno malé sousto. Doufám, že se neotrávím. Fuj, to je nechutný. Co si tím s tebou, Mary? Emo, co ty? Děláš si srandu, ty to fakt chceš sníst? Ruce. Jasně, je to vzácný hnus. Ale je to můj hnus a nehodlám se něj podělit. Hranolku já zvolím ochutnám.
Ne, to byla chyba. Chutná to se jako ten hamburger. Dejte to do mě pryč. Proč jsi to všechno vyhodila? Vyslyšte si to sem, děvčátka. Zvlášť, když na mě čeká moje krabička. Páni, to jsou stříbrné hranolky. Ty jsem ještě jiný neviděla. A toho vypadá jako stříbrný hamburger. A co je to tu? Ty jo, to je stříbrný iPhone. Takový jsem vždycky chtěla. Mary, mohla bys mi trochu pomoct? Máš nový iPhone? Je sympatický. Dobrá, pomůžu ti, mám tě vyfotit? Skvělý. Chtěla bych fotku s tímhle dobyklým jídlem. Aby všichni moje kamarádky viděli, jaký mám báječný život. Dobrá, to by stačilo. Kromě toho jsem unavená. No super, a iPhone budeš muset vrátit. Díky, Mary. Tak podíváme se. Počkat, co to je, Mary? Ty jsi fotila sebe? Na co mi bude tvoje selfie? Co jsi to udělala? Proč tak ječíš, Suzy, nech toho. Radši si sně svůj hamburger. No to taky udělám. Mňam. A dělat se s ním nehodlám. A dokonce ani se mnou. Dokonce s tebou, Emo. Kromě toho dej se dohromady. Máš před sebou zlatý mekáč. Ty jo, zlatý hranolky. Nemůžu se dočkat, až je ochutnám. Mňam. A tohle je zlatý hamburger. Ty jo. Opravdu? Děláš si legraci? Holky, můžem nějak pomoci? Proč se takhle vidíváte na můj talíř? Co to je? Nějaká klíčenka? Ne, to není jenom klíčenka. Je to skutečný Mercedes. Já se zblázním. Moje vlastní auto. Nemůžu věřit svým očím. To je pravda. Je to skutečné auto. Holky, podívejte se. Ty jo, to je skvělý auto. To znamená, že se jdeme projet. Naskočte. Hurá, projízka super autě. Jo, jo, hned se pozdáš, se jedná o salon business třídy. Chce si šálu na všechno a zrovna nechce, abych to nezašpinila. Ale teď je to auto moje, ne? A to znamená, že se můžu dotýkat všeho. Páně, dá se s toho dělat kabriolet. No a dobrodružství prátika začíná. Kam se tady jet, holky? Je to opravdu tak důležitý? Sešlápni pedál až na podlahu a je těmo. Pojedeme prostě tam, kam oči hledí. A hlavně rychleji, ať tam hezky vlají vlasy. Jo, jasně, ať tam všichni závidí. Co to je? Zlatá huba buba? To je úžasný. A já mám stříbrnou. A mám ji hnedka několik. Špachtle. Chápu to správně, to je nějaký vtip. What? Já nejsem žádný zedník, na co mi bude ta špachtlička? Počkej, Mary, myslím, že vím. Vezmi si ji do ruky a podívej se pod stůl. Myslím, že ti dojde, k čemu slouží. To se ze mě děláte srandu. To se není pravda. Ta špachtle naloupání žvíkaček ze stolu. Už se to nebaví. Číšníku? Co pak chcete, dámo? Chtěla bych opravdu něco jednoduchého. Dejte to ode mě pryč. Omluvte mě, ale tohle je vaše výzva. A má svá pravidla. Nechci to jíst. Už zase? Dobrá. Znám něco, co vždycky funguje. Chytej vyděrači. Páni, takový dýško jsem ještě nikdy nedostal. Udělám vše, co bude v mých silách. To je hrozný. Já vím, a teď mi zmizte z očí. No, takže já jsem skončila. A teď vy, užijte si to. Já jsem ready. Taková krásná krabička. A je v ní taková krásná stříbrná stuha. Páni, to je dlouhá. To je tak dobrá. Je čas na druhou babubu. Mňam, jo, s ním je všechny. A vy mě nemůžete zastavit. Ona takhle hodně jí. Chtěla bych taky kousek huba buby. Nedáš se, Emo. Už jsem ještě nesnědla. A teď je čas na bubliny. Čím větší, tím lepší. Wow, co to je? Jsem celá stříbrná. Lidi, podívejte, jsem jako Barbie od Mattela. Wow, Suzy je v těch šatech tak krásná. To má štěstí. Mně to je jedno. Možete jsou stejně lepší. Nežádli, Mary. Emo, ty jsi úplně zapomněla na svoji žvejku. No tak, vlítni na ní. Páni, to je světla. Je tak jasná.
abych se neoslepla. Máš pravdu, Emo. Je až moc jasná. Buď s tím opatrná. Dobrá, radši rychle s ním, aby to někoho neosleplo. Pěkně se do ní zakousnu. Mňam. Tomu říkám žíkačka. Jo, to je ale rychlost, jen se to podívejte. Jo, Emo, tvůj apetit a hodlání se rozhodně zaslouží respekt. Bylo by těžký nejíst takovou dobrotu. A teď se rozejděte. Nafouknu tu největší bublinu na světě. Jo, ne takhle jako bublinu. Zlatou bublinu. Tyhle hromující ohňostroj, krásný. Jo, podívej se na Emu Kate. Jo. Jo, holky, záviďte. Zlaté princezně, zlatý úsměv. No teda, miluji želé nudle. A já bych prostě nějaké dobré nudle neodmítla. Jsem nejkrásnější, takže právě já jsem dostala ty nejdražší. Jinak to jasně, že nejde. A já začnu. Tyjo, to je opravdové zlato. Ale kdo ho jí? Radši si pozvu mého stylistu. Jojo, tede. Ahoj, drahoušku. Teďka si mi to zlatý měřítky z tebe udělám, princeznu. Připrav si nejmenší proměnu. Emo, ty jsi vážně nejlepší. Jsi úžasná. A tu krabici už nepotřebujeme. Děkuju, tede. Pusu. Jsem tak krásná. Tyjo. No vlastně, z každých nudlí si můžete vyrobit krásné šperky. Dokonce i z té z želé. Jak se vám líbí tohle? Nic moc. Ty prostě ničem nerozumíš. Ve skutečnosti jsou nejen úžasně krásné, ale taky moc dobré. Škoda jen, že jich tak málo. A na dalších pár minut jsem najedená. Mňam, mňam, mňam. Super. A je to. Betty, teď ty. Čínský nudle mám fakt ráda. Ale jistě suché, to není vůbec dobrý. Potřebuju zápalky. No co? Hlavně nás tady nezapal. Bude to skvělý, nebojte, mám plán. Oheň. Jo, funguje to. Voda je přesně to, co potřebuju. Podle mě je to geniální. Koukejte, teď už ty nudle můžu jíst. A proč je tak smutné? Hádej. Promiňte. Toto teďka mám krabičku skvělých nudlí. Mňám. Nějaký suchý kousek chleba? Hnus. Takové levné jídlo bykle nejím. A já jsem nikdy předtím nejedla tak drahé jídlo. Páni, to je skvělý. Nádhera. Všichni měli štěstí, kromě mě. Tohle svinstvo jíst nebudu. Stát, nemůžeš to vyhodit. Rychle to sněz. Asi to budu muset sníst. A tohle bylo strašný chřipnutí. Ani mě není nejlíp. To je nechutný. Fuj. No a je to. Emo, teď ty. Zajímalo by mě, jaké to jíst levné jídlo. Pojďme to zjistit. To není špatný. Ale chtělo by to nějaký ubrousek. Hele, a mě by se tvoje ubrousky hodily. Ty jo, to je ale spousta peněz. To je šťastný den.
To bylo vynikající. Dokonce mě to překvapilo. Teď já. Vypadá to uboze. Jo. A Emma Dick má obrovské psycho. O ne! To je noční můra! Musím si okamžitě něco udělat! Kde je můj trenér? Tedy pomoc! Wow, s tím se musí okamžitě něco udělat. Pojďme na trénink, honem! Emo, nepolevuj, běž! No tak, zvládneš to! Pojď! Zaber! Ještě! Ještě! Jseš dobrá, ale musíš ještě zabrat. Dělej, pojď! Dokážeš to, dělej! No dělej, ty lenochu! No, jak vypadám? Na milion dolarů! Díky, Tede. A tady je tvůj honorář. A jedu zpátky do výzvy. Holky, se zpátky ve formě. Betty, na co čekáš? Jes rychle. Ještě někdy jsem jedla sendviče s bankovkami a zlatými pletkami. Asi se z toho zblázním. Nemůžu se dočkat, až to ochutnám. To je tak dobrý. Ani já bych si nedovolila tak ho zacházet s penězi. Ty peníze jsou tak dobrý. O tom jsem neměla ani ponětí. To teda bylo něco. Mňam. O, a ještě to zbyly celé diamanty. A to tak bolí. Moje ubohé zoubky. Ale i tak jsem šťastná. Bylo to opravdu dobrý. A teďka můžu vyrábět skutečné peníze. Úžasný. Parádní holka dostala parádní sklenici Nutelly. Pěkný. Já jsem taky dostala skvělou Nutellu. Jsem tak nadšená. Super. A já jsem dostala obyčejnou čokoládovou pastu. A právě tu prostě miluju. Jo, ale Emma má fakt větší sklenici. Takže mám smůlu. A co to můžeš jíst jako první? Jasně. Hej, jak to, že tu skoro nic není? Smůla je smůla. A to proč? Aspoň si můžu dát celou sklenici čokoládového mléka. To je taky super. Tak, teďka to hezky prohrkáme. A získám ten nejlepší čokoládový koktejl. Sledujte a učte se. To je tak výborný. Škoda, že je toho tak málo. Ale bylo to úžasný. Mary, teďka ty. No, začínej. Konečně. Tyjo, moje Nutella vypadá fakt báječně. Doufám, že bude chutnat stejně tak dobře. Tyjo, to je krása. Já jsem tak nadšená. Chci to sníst všechno najednou. To je prostě božský. Nemůžu toho nechat. O ne. Mně se tam zasekla ruka. Holky, pomozte mi. Bez vás to nezvládnu. Mám nápad. Moje babička říkávala, že v takových případech pomáhá jídlo. Teď to zkusíme. No, funguje to. Babička měla pravdu. Jo, až na to, že teďka mám celou ruku od mídla. Emo, teď se vrhněte na svoji Nutellu. Jo, to je těžká sklenice. Co dělat? Jasně, mám to. Potřebuju pomoc. Austine! Kde jsi? Dobrý den, Emo. Chcete, abych zvedl tu sklenici? Ano. Zvednete ji a nalejte mi ji rovnou do pusy. Provedu. To je tak výborný. Yeah, baby. Ten je tak hezký. Ahoj, holky. To stačí, dost. Stop, říkala jsem, že dost.
Ostrnej, koukni se dolů. Ojoj, slečna Emo, promiňte. Já hned přijdu. Za co ti platím? Nezbedníku. Sleduj Multidu, aby ti nic neuniklo. U nás je to vždycky sranda. A napiš nám do komentů, jakou z našich dobrod by ses rád dal. Měj se, ahoj!